Ahoj, tohle je popisování Hero Factory a Bionicle a patří to k Hero Factory a tady natáčí koště. Tak, v každém díle... S okurkou, které můžu natáčet. Takže v každém díle popíšeme jako robota. Tak, můžeme na tom. Takže jméno Bulk. Moc zajímavé, tak. Takže nohy takovéhle. Tak. Potom tady vidíte takovýhle součástky úplně stejné. Takovou modrou blbůzku a takovouhle černou. Tělo Breeze. Hezký. Hlava Bulka. Tělo. Tady má takové. Tady má, jak vidíte, má takovou blbůzku, to se připojí takhle. A tady má takové krápy a takovou další blbůzku. A ještě plus patří k němu takový minigion, který se udělal sám k sobě. Takový minigion. Minigion. Umím lítat takto. Neumím lítat po spáku, ale když se zaukat pilami. Pily jsou jako pohon. A Bulk ovládá tento android mysle. A aby android neskatil, dává si ho na ruku, kterou jste viděli bez ruky. Tak, toto je první video z popisování Hero Factory. Dejte like, odběr, koment. A mějte se hezky! A těším se na váš další video. Tak, čau, čau. Čau, znova. Znova. Čau, čau. Znova. Čau, čau. Čau, čau. Čau, čau. Čau, čau.